Pane Zadino, jak se to tak stane, že ze zápasu, který máte pevně v rukách a vypadá, že ho dovedete do vítězného konce, aniž byste se nějak víceméně zapotili, najednou je drama? Tak já si myslím, že první dvě třetiny jsme hráli skvělý hokej, nedali jsme soupeři žádný prostor a samozřejmě prohráváte 3-0, dostanete gól na 3-1 a samozřejmě to zvedá ten tým, co hraje proti, pomáhají diváci a samozřejmě dostává se pod nějaký tlak, ale my jsme to potom skvěle zvládli. Když jsme dostali na 3-2, tak to skvěle odbojovali, skvěle zvládli, ale my musíme hrát furt aktivně ten náš hokej, to jsme hráli dvě třetiny a nesmíme se moc zatahovat. Ta třetí třetina vám možná může dělat starosti z hlediska herního projevu a soupeře, který vás dostal pod drtivý tlak. Jak se díváte dnes na statistiku přesilovek? Konečně jste dokázali využít? Konečně jsme dokázali využít přesilovku, to je hrozný pozitivum a jsme to rádi hrozně. Pomohlo nám to odskočit na 2-0 a to je skvělý. A dostali jsme ten pod tlak, ale to je to, co to přináší ta hra. Jo? Prostě ten zápas prostě hodně se hrálo a si myslím, že to zvládli skvěle, obrovský dík klukům. Že ještě Litvínov bude kousat, jsme viděli, nejenom ve třetí třetině, oni začali hrát lépe už v té druhé. Teď se vracíte, respektive zůstáváte tady v Litvínově, zítra vás čeká další zápas. Bude stejný, budete se chtít vrátit k tomu strojovému výkonu, který jste předvedli v prvních dvou třetinách? Já jsem si myslím, že stroj, jsme hráli výborně v ofenzivní zóně, hráli jsme dobře defenzivně, to je střední pásmo, že to byl komplexní hokej a podíváme se, co se bereme, na zítra uděláme nějakou poradu a připravíme se na čtvrtý zápas. Znovu jste měli převahu na vhazování, což je signifikant tohohle semifinále. Nechodíte třeba na radu k Tomáši Plekancovi jako expertovi na buly? To ne. My se tomu věnujeme, my jsme si měli problém, jak jsem to říkal už jednou, v základní části jsme docela prohráli hodně buly, ale teď kluci na tom pracují a zatím to vychází. Moc díky. Taky děkuju.